Lubošku? Dare sranec. Už pálíš jídlo, výbor. Uši, to bylo drahý. Co jsi udělal? Kolik mrkví už jenom máme? Neříkej to. Pičutko. Neším, že to mohlo stojit 3 mrkve. Tak to je dobrý, ne? 3 mrkve. 3 mrkve 1. Kolik jsi to udělal? Nemálo. Kolik málo? Tady máš půlku. Toho, co jsem vždy... Vždyť děláš prdel, to je půlka. Takže kolik nám zbylo mrkve? Přesně 0. 0? Mhm. To je píčus. Kurve. No to je píčus. Tak a už jsme v oceánu. Oh shit. Musím připravit luk. A já ani nemám nabraný vítr v plachtě, takže jdem pomalu. Nice. Vlevo, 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 vlevo. Jo, vidím. Fucking scary. Kolik jí dáváš, jako procentuálně? Přijde mi, že jsem ještě nezasáhnul. Jako fakt? 27. Jo, ne, ale... teď 70. Jo, a to dalo do lodi. To byl její damage. Je to doable, nebo mám někam zaparkovat? Je to doable. No, a musíš se ale trefovat, je to jasný. Dobrý, dobrý, dávám, dávám. Fuck, já jdu naproti, do prdele jsem posral. To bude bolet. Jau, jau, oh shit. Máme čtvrtku pryč. Střílej po ní. Vyser se kolik má loď, střílej po ní. Já nevidím přes tu plachtu, já nevidím nic přes plachtu. Umři. Čupko. Já se netrefím ani ty vole. Střílej, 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 jedná staminu. To už to děláš, to už to děláš, pojď. Pojď, ne, ty jsi mě trefil. Trefil. Otáčím, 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 otáčím. Otáčej, otáčej. Luboši, luk, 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 luk. Jsou si silný? Jo, jsou. A bacha, tě nech kousnu, dávaj poison. Mhm. Dobrý, dobrý. Aha, no, dávaj si pozor, no. Asi. Tak. Je to trošku těžší, než jsem zemi. Tak jsem zemřel. To si děláš prdel, to je tak těžký. Yes, ta božina je hodně těžká, no. A to jsme ještě nepotkali to nejtěžší, jakoby, co tady je, co můžeš potkat v bažině. Tamhle ten plamínek, hele. Tam můžem dojít, tam budem moc farmit, když tak... Oh shit, zdrej, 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 do prdele. Co to je? To je to nejhorší, co tady můžeš potkat. Zubaru, jsem rád, že jsme to teď potkali. Jo. Asi tak chcem to zabít, jo? Chcem, rozumím to, chcem zabít. Ale nezabijem to. Tak schválně, hele. Víš ten obrovský demis, co tomu dáváme? Mimo, já zkusím close combat. Tak no, pojď. Já jdu na dálku. To prdele, a to bylo přes, to bylo přes vidím, blok, vidím, jo? No. To jsem blokoval. Myslím, že jde pořád po tobě. Mhm. Aha, prase ještě. Já to budu rolovat. OK, to jsem neuroloval. No, ty vole. Vývil si to. Tu máš železo. Co tam máš to železo, tady toho. Železo. Nedělej velkou díru, udělej jenom malou díru. Jenom takhle přijď. Tak velkou, jak si hodně iron scriptů. Ne. Dáš malou díru. Vezmeš luk, ostřílíš dementy za dírou. OK. A pak uděláš velkou díru, bys prošel. Chápeš? Chápu. To bylo vedle. To bylo taky vedle. To bylo taky vedle. Máš plán se trefit, ty vole. Někdy jo. Chceš tref ty? To nejde. Fuck. Trefa, vidíš?
Druhý šip jsem trefil. No protože se uhnul, piču. Ty se stejně trefej, když uhnul, vole. Už jsem to trefil. Trefil to draugu. Kam tam je spawner? Tam je spawner těch draugů. Mhm. Střelil to spawneru. No a stejně, vole, já vidím, jak uděláme sotva jeden kus armoru, vole, z železního a půjdeme na ten boss fight, tak kreténí úplný. Ne, no nikdy přece. No, to mi ne, viď, jo, my jsme přece rozumný a taktický, jo. Jedině. Bach je tu žena. Se bojí žen? Ženskými luky, ty zombíci. Je takhle. Takže jo, bojím se žen v týhle hře. Aha, taky že... Irelo. Je tma, tak... Ocean se respawnul se ten strom se respawnul, zdrhej. Ten do píči. Au. Fuck. Oh yeah. Je, už mám klupáč, výborně. Jsi zemřel? To není funny. Je to funny, jak svině. Ale já jsem zemřel kvůli tomu, že jsem zmrt, ty vole. No, já taky umřu. Já jsem umřel kvůli tomu, abych je mohl v pohodě zabít. A já jsem si řekl, ne, já to odkopu a uteču z toho dungeonu, aby zabili tebe. To chci. To možná umřu, ale... Chci to. Jo, zemřel jsem. Ale mám to. Ty vole, jak tu dlouho ještě na to budu čekat. Nemusíš mě čekat, pojď, pokračuj. Mě tu nepotřebuješ. Já mám štíty, já jsem klovnu teď. Je tam něco? Mhm. Ah! Zatím 3030 hodin? Zatím 3030 hodin. Prostě jakoby, jako, tak jakoby plácla je takže v meziřečí, jakože v podstatě... Ta věta strašně jakoby vyznívá, ve stu jako úplně stejně, když si řekla jako... O, mám jenom 3300 hodin. Ta 3030 hodin, pohodě, to se nevšimej. Takový, chápeš. Jsem to koupil minulou sobotu. Chill, jsem nováček.